Na jedné staré půdě žijí obyvatelé, které byste tam určitě nečekali. Co se to děje? Jo, už je ráno. A vůbec nic by jim nescházelo. Dnes školím draka na to tata. Trubeč. Co za tvoj? Kdyby do jejich života nezasáhla říše zla. Plukovníku, zahajte akci Poměňka. Haló, slyšíte mě? Naše Poměňka byla unesena do říše zla. Tam vládne zlatá hlava a to je mocná obluda. Chyťte všichni, kdo máte statečné srdce. Je to až úplně na konci světa. Strašlivá cesta. Hoba, hoba, hoba. Jedeš? Jo! Pozor! Utíkej! Praconi! Střílejte na všechno živé! Co je živé, to je pro nás smrtelně nebezpečné. My mu dáme co proto, že jo? Neboj se, Hlušenko, my si to s ním hazdáme. Na půdě nový film Jiřího Barty, již brzy v kinech.